Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Makat ne, ale parazitovat ano. Naivita některých politiků, novinářů a takzvaných sluníčkářů a pravdoláskařů nebere konce. Doslova v šoku byl naposledy starosta německého města Waldenburg Bernd Pohlers a další radní z vysvětlení afrických a arabských imigrantů, proč odmítají pracovat na pracovních pozicích, které pro ně město speciálně vytvořilo. O celé věci informuje britský deník The Express. Jelikož žadatelé o azyl inkasují tučné sociální dávky, tak vytvořilo město pro migranty pobývající ve městě dobrovolná pracovní místa. Cílem bylo povzbudit nově příchozí africké a arabské obyvatele do regionu Zwickau a pomoci jim lépe se začlenit do místní komunity. Místní městská rada navíc schválila výdaje ve výši několik set eur, které měly být použity na nákup pracovních oděvů. Celkem bylo vytvořeno 7 pracovních míst. Migranti mužského pohlaví se oblékli do nových pracovních oděvů a měli odejít pracovat. Když se však dozvěděli, že za 20 hodin práce obdrží asi 20 eur, tak odmítli odejít do práce. Radní města byli náhlým odmítnutím uprchlíky nepříjemně překvapeni a jejich překvapení se změnilo v těžký šok, když jim tzv. Uprchlíci osvětlili svůj pohled na věc. Islámští imigranti s koprnělým německým radním sdělili, že jsou hosty kancléřky Angely Merklové a jako takový prostě pracovat nemusí. Dále uvedli, že v Německu je podle jejich informací minimální mzda 8,5 eura na hodinu a tu by jim také město mělo zaplatit. Samozřejmě nad rámec tučných sociálních dávek, které inkasují. Ačkoliv se radní pokoušeli s migranty komunikovat a znovu jim trpělivě vysvětlit, jaká je jejich situace, žadatelé o azyl se do práce vrátit odmítli. Svolali jsme za přítomnost tlumočníka zvláštní schůzku, kde jsme je informovali o celé situaci. Bohužel žádného kompromisu se nám nepodařilo dosáhnout a všech 7 pracovních míst bylo zrušeno, sdělil médiím starosta východosaského Waldenburku Bernd Pohlers. Všichni žadatelé o azyl tak do dnešního dne stále nepracují a nadále pouze inkasují štědré sociální dávky. A já znovu a znovu od počátku jako jediný politik v parlamentu prosazuji nulovou toleranci nezákonné migrace. A já i naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD děláme maximum proto, aby tady islám nikdy nezakořenil. Prosazujeme svobodu, demokracii a spravedlnost. Pro naše hnutí SPD jsou na prvním místě občané České republiky, jejich bezpečnost a prosperita. A já vás prosím o maximální podporu v říjnových krajských volbách. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých prohlaných a zmanipulovaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.